Strana 10, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat písemné sčítání, ale máme tady tři sčítance, tak se do toho pustíme. Já si vezmu úlohu A. Jak budu počítat? Od jednotek, od nejnižšího řádu, ze spoda nahoru a říkám plus. Tak pomaličku a držet se v těch sloupečkách jednotlivých řádů. 6 plus 8 rovná se 14 plus 7 rovná se 21. Jedničku napíšu, dvojku přičtu k vyššímu řádu. 2 plus 1 rovná se 3 plus 1 4 plus 8 12. Dvojku napíšu přesně do řádu. Jedničku přičtu k vyššímu řádu. 1 plus 7 rovná se 8 plus 3 rovná se 11 plus 3 rovná se 14. Čtyřku napíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádu. 1 plus 8 rovná se 9 plus 6 rovná se 15 plus 2 rovná se 17. Sedmičku píšu. Jedničku připisuji k vyššímu řádu a přičítám. 1 plus 9 rovná se 10 Plus 2, 12, plus 8, 20, 0 píšu, dvojku přičítám k vyššímu řádu, ale tady je to nějaký děravý. Takže 2 plus 3 rovná se 5, plus 3 rovná se 8. A pozor, tady vepředu ještě jeden řád, 0 plus 0 plus 4 rovná se 4. Takže výsledek. 4 miliony 807 421. Já jsem vypočítal jeden příklad, vy si vyberte nebo vypočítejte všechno. Pozor, až budete počítat, držet se těch řádů a sepisovat pěkně do těch sloupečků. Přerušte si video, za chvíli si porovnáme řešení. Tak jdem na to porovnávání. Tak nejdřív si porovnám já 4 miliony 807 421 bezva. Tak a teďka čtu výsledky. Kdo si vybral B? 87 milionů 820 671. Jo? C. 1 miliarda

No, jestli tam byla trošku nějaká chybka, tak si ještě napište nějaké příklady a trošku si započítejte. Tady ta velká čísla, hm, může v tom být někde zmatek, je potřeba to dělat pěkně, pořádně, držet se těch sloupců jednotlivých řádů.